A je to tady. Čeká nás nové dobrodružství na motorkách. Tentokrát nás přivítá teplé podnebí jihovýchodní Asie. Jsme tady trošku jak exoti v motorkářském Milionbagu. Už se těšíme. Zlehka nervózní. Všecko bude v pohodě, dorazíme na místo, vyspíme se a můžeme obědovat Vietnam. Čekáme. Kotva nás odbavili, už se zase cpe. Protože to víc nerozmačkalo. Poslední koláček od maminky. Máš dobrý. Ty jsi však ten Honza, co šel do světa. Dostal kupu pytel koláčů. Pytel buchat, vyrazil. Co víc potřebuješ? Před námi je nekonečných 36 hodin strávených v letadle a na letištích v Istanbulu a Kuala Lumpur. Zcela vyčerpání přistáváme v Saigonu, kde začíná naše putování po Vietnamu. Aklimatizujeme, protože jsme půlku dne prospali, jelikož máme úplně rozházený časový režim a potřebujeme se zadaptovat trošku, takže jsme se vyspali, trochu najedli, porozlídli se tady a zítra to začne. Vůbec se netěším, až budu řídit, je to hustý. Přecházení je v pohodě, to jsme se naučili docela hned. Ale mám obavy z pozítří, až na to sednu a budu muset řídit. Bude sranda. Teď už je ale čas vyrazit objevovat život v ulicích největšího vietnamského města Saigonu, oficiálně nazývaného Ho Chi Minhovo město. Saigon býval metropolí jižního Vietnamu. Na konci války a po sjednocení severu a jihu v roce 1975 se na počest prezidenta přejmenoval na Ho Chi Minhovo město. Mně osobně se ale mnohem více líbí původní název Saigon. První, co musíme ochutnat, je známá polívka pho. Asi jsem si dal víc chili paprček, než jsem zvyklý. Tady takhle procházíme touhleto hodně rušnou ulicí a během dvou minut už nám třikrát nabídli nějaký drogy, marihuanu, kokain, mají tady všechno. Dneska tady máme krásných 33 stupňů, což je docela hic a navíc je tady fakt šílená vlhkost, takže se velice těžko dýchá. Taky UV index 11, což je docela extrém a znamená to, že sluníčko vás spálí asi do 10 minut. Vůbec se nedoporučuje vycházet z budov ven, takže se jdeme honem schovat do válečného muzea, kde bude klimoška a kde bude suprově. Za závratný 40 korun na osobu jsme se dostali dovnitř. Jsou tady expozice i venku, ale prvně jdeme dovnitř se trochu schladit. Po druhé světové válce komunisté v čele s Ho Chi Minhem vyhlásili Vietnamskou demokratickou republiku. To se nelíbilo Francouzům, kteří chtěli obnovit svou nadvládu nad koloniemi. Po 5 letech bojů to však Francouzi vzdali a ze země odešli. Následovala mezinárodní konference o rozdělení Vietnamu na severní a jižní. Po 2 letech se měli volbami sjednotit. Ty se ale nikdy nekonaly a proto se komunisté rozhodli, že zemi spojí silou. Vytvořili úderné jednotky nazývané Vietcong, zatímco protikomunistické USA podpořilo jižní Vietnam a vyslalo do země své vojáky.
Po několika incidentech mezi Američany a Severovětnamci vypukla válka, která měla na svědomí mnoho mrtvých. 58 tisíc Američanů a 250 tisíc Jihovětnamců na jedné straně a okolo 1 milionu Severovětnamců na druhé. Američané použili ve válce mnoho moderních zbraní, zatímco Vietnamci vedli spíše partizánskou válku, kdy zničili vojenské cíle a rychle zmizeli. Tato taktika si proto vysloužila název 7-minutová válka. V těžkém terénu a podnebí těmto útokům nedokázali Američané vzdorovat a i díky nátlaku veřejnosti nakonec v roce 1973 z Vietnamu odešli. Severovětnamcům se podařilo dobít Saigon a připojit tak jich k severu. Co mě nejvíc asi dostalo, tak jak Američani masakrovali nevinný lidi, děti a taky agent Orange, což byly bomby jedovatý, kterými vlastně měly vyhladit lesy a tak dál, ale mělo to dost nežádoucích účinků. A v prvním patře jsou fotky dětí, lidí, kterých se tady ty účinky dotkly. Postihlo to až 5 milionů Vietnamců, z čehož 3 miliony Vietnamců umřelo. A trošku těžce se mi nesly ty fotky těch dětí naposled, nebo byla tam nějaká fotka dítěte, co se narodilo v roce 2000, což není tak dávno, prý to postihlo asi 4 generace, tady ty toxiny. Takže to takový, už se těším, až půjdeme asi do nějakého veselějšího místečka. Co na to říct, všude je spoustu válečných muzeí, je spoustu válečných filmů, kde jsou vidět všechny ty špatné věci, co se děly, a lidi stejně do toho jdou znovu a znovu válčejí. Prostě jsme nepoučitelní. Snaží se přejít? Jo, snažím, ale to nějak, to asi nepůjde. Je tady nějak moc? To mohlo jít. Jo, přežili jsme. Přežili, ještě nám mávají toho. Jdem se vyzvednout motorky. Jdem na to. Mám trochu strach. Nechce se mi vůbec do toho provozu, ale to bude dobrý. Čau. Jo, jo. Skútry jsme si půjčili od milého chlapíka, který uměl obstojně česky a veškeré formality tak proběhly hladce. Jeden stroj na 2 měsíce vyšel na 250 doláčů, což je podle mě velmi příjemná cena. Lano. Máme lano. Vy máte lano, nic jí piknou můžete. Ano. Ano. Tak. Máme všechno. Vy jste speciální motorkář. Motorkář. A vy taky umíte jezdit do toho. Levo. Jo. Tak. Dobře. Víc síly. Ano. Brzdu. Musím držet brzdu, aby to nastartovalo. Konečně vyrážíme na cestu. Míříme na jih do delty řeky Mekong. Je zde mnoho přívozů, které pomáhají tam, kde nejsou mosty. Jízdu na lodi si samozřejmě nechceme nechat ujít, a proto využíváme možnost svést se na jeden z říčních ostrovů, kde máme v plánu přenocovat. Stivý. Strašně drahý přívoz, 10 korun. Včera od trajektu jsme dorazili až na tohleto pěkné místo, Family Guesthouse se to jmenuje. Trošku nás vylekali, poněvadž nám řekli, že je to momentálně zavřený, ale paní nakonec zavolala manželovi a ten svolil a ubytovali nás tady, takže jsem za to moc rád, že jsme nemuseli včera hledat další místo na spaní. Zvyknout si na vietnamský provoz není úplně snadné a 100 místních kilometrů je stejně náročných jako 200 českých. Velké teplo a psychické vyčerpání z jízdy nás nutí často zastavovat na pauzičku a
na šťavu z cukrový třtiny. A trošku si odpočinout od sluníčka, možná se asi přiopleču, jsem trošku červená. Cukrovou třtinu jsme si hodně oblíbili. Je osvěžující, narazíte na ní téměř všude a je za pár kaček. Ještě až budu zase přemýšlet, co mi zrovna naservírovali k večeři, když byly kolice za maso, tak si vzpomenu na tyhle ty klece za mnou. Tak to nevím, jestli se tam vejdem. Je to trošku maso tady, co? Jo. Jsme rádi, že jsme zase namáčkli. Super. Větnamci jsou malí, ti se vejdou všude. Za chvíli se nám začne rozednívat, jak vidíte, ani vlastně ještě nestihli uschnout a vyrážíme na plovoucí market. Tam se docela těšíme oba dva, doufám, že se nám podaří sehnat nějakou loďku, aby jsme se tam fakt dostali a užili si to. Najít něco podle map není vždycky úplně jednoduchý tady ve Vietnamu. Jak už se pomalu přesvědčujeme, tak se tady poptáváme. Nějaká paní nám teď říkala, že nám sežene nějakého člověka, co přiveze loď. Nevím, jestli jsem to pochopil správně, takže chvilku počkáme a uvidíme, jestli někdo přijede. Paní nakonec řekla, že žádný její manžel nepřijede, nebo aspoň něco takového naznačovala, jako že je market buď uzavřen, dneska nefunguje, anebo že nikdo nepřijede. Jedno z toho můžete si vybrat, protože ta komunikace s nima, těma místníma je někdy dost složitá. Takže my si nemůžeme jít rána. Na výlet na lodičce. A super tam pan. Get the boat here and go to Cambodia and go to tuk-tuk and go to the mountain way and I. We have motorcycles. No. We have. We have a set set load. Pán s lodičkou nás vzal tady do rybářské vesničky a mají tady svůj kalcovský stav, takže si tady dělají vlastní látky a z toho nejspíš vyrábí i nějaké oblečení, možná si něco koupíme. A chtěli jsme se podívat ještě tady do mešity, ale bohužel je zavřená, otevírá se prý jenom 6x za den a další čas, kdy bude otevřená, je 12, teď máme 7:30, takže příště no. Ve všem budeš vypadat dobře. Koupila jsem si takovou malou roztomilou peněženku, aspoň do toho můžu dát mobil a můžu ho mít hezky po ruce. Nemusí ho mít furt Míša, abych vám mohla udělat nějaké hezké fotky. Teď nás pán někam veze a vlastně vůbec nevíme kam. Nemluví anglicky, my nemluvíme vietnamsky, tak uvidíme, co nás čeká. Pán nás dal tady do pěstírny ryb. Zrovna je čas krmení, tak koukáme teď, jak se krmí. Co by mě zajímalo, čím je to krmí. Je taková zvláštní vůně. Nedokážu asi popsat, k čemu to přirovnat. A mají tady i rybičky. Jelikož jsem byl akvarista, tak tady poznávám bojovnici pestrou, což je velmi zajímavá ryba, protože samečci, jakmile se vidí, tak se požerou. Tady mají proto takovýhle listy papíru, protože když ho odstraním, tak oni okamžitě, když přesklo, tak proti sobě začnou bojovat. Ta druhá je vidí. A už jde po ní. Už jde po ní.
Od Mekongu míříme k ptačí rezervaci Času. Líbí se mi zdejší odpadkové koše. Jsou ve tvaru zvířátek, tady mají tučňáky, ještě jsme nějaký viděli. Já si nevybavím, co to bylo. A to je jedno. A jsou boží. A ne, že nás překlopíš, jo? Tím, že sedíš tak zakřiva. 850 hektarů mokřadů a takzvaných čajových stromů je plný života. Hnízdí zde mnoho druhů ptáků a celý ekosystém poskytuje útočiště nepřebernému množství plazů a vodních živočichů. Pomalou plavbou vodními kanály se přemísťujeme v čase do dob, kdy tato země nebyla ještě zúrodněna. Tak nějak vypadala původní krajina delty Mekongu. Ta plavba na této lodičce byla skvělá. Bylo to plný života, zelený, takovej kus přírody, který jen tak někde neuvidíte, takže já jsem hodně nadšený z tohohle toho. Já jsem taky moc ráda, že jsme si nevzali motorovou loď, ale jenom tu pádlovací, protože to má to pravý kouzlo a byla tam chvíle, kdy jsme tam byli úplně sami, fakt ticho a jenom jste poslouchali zvuky těch ptáků a fakt boží, doporučuju, krásný výlet, krásný, moc hezký místo. Má tu být nejdelší bambusový most na světě. Má, no. Se jdem podívat, jak je dlouhý, schválně. Docela jsem zvědavá. Moc dlouhá procházka to nebyla. Po 300 metrech je z důvodu rekonstrukce most uzavřen. Jelikož je tady v okolí jediný kopec, tak nám to nedalo, museli jsme vyjet nahoru. A je tady docela krásný výhled skoro do všech stran. A docela mě zaujal i ten modlitevní proces. Pán vypadá, že se hodně za něco modlil, tak snad mu to vyjde. A tady kousek pod náma jsou pagody, tak jdem najít cestičku. Doufám, že ji najdem. To je tady docela blázně na ty světýlka všude. Podívejte. Takový vietnamský Vánoce. No, jako docela jo. Jako je to hezký, má to svý kouzlo, ale je to trošku bláznivý. Tady tak říká Míšovi, jak jsou krásné ty stromy, že se pod nima chci projít. Přijdu, že si chci čichnout. Ono je to umělý. Stromy teda ne, ale ty kytky ano, takže... No nevadí, aspoň to vypadá hezky.